Tak. Dopiero yeah. Se ptám, proč se ti kluci hej, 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 větší zápasí. Skáčou po stromech. Hej, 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 ahop, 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 hop, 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 hop. Kluci nás nebaví, všichni jsou na hlavě, tragický postavy. Vždycky nám oslavy otraví. Dobře je zima. Mě není vidět, on lítá, tancuje, on se nezastavil ještě. Tam stojíš. Oficiální verze, že sportuje, no, ale... No, pátek večer, nevím. No, Teda, ty seš ale čarodejnice. Seš? Jo? A jak se jmenuješ? Adelka. Ty se na to nevěš, je velice tu jít, no. A jak se na tom jezdí? Ukaž.
Teda. Jeden dom? No jo, šikula. Ještě ne? Šikula, pozor, už máš tam spolujezdce vzadu. Teda. No. Teď no. Jako, jak nevidí dopředu, tak jsem tam jako říká zrychlý, nebo to plácne jako řeči. Aha, myslíš? Za chvilku bude, no. No tak ty to musíš vědět jako čarodejnice, že jo? Tak tohle ty můžu odletět. Jo? Když už začnete. Aha. Tak já musím jít natáčet prcka. Oh.